karantény. Ahoj přátelé, v létě mě popadl opět démon nakupování a začal jsem horečnatě blouzdat po internetu, abych zjistil, co bych si koupil. Našel jsem tam jednoho Citroena CX, kterého bych nutně potřeboval, a zavolal jsem jednomu kamarádovi, jestli by si tam nezajel podívat, protože bydlel poblíž. A on, když mě poslouchal, tak říká, poslouchej, nechtěl by si mého Jaguar XJS? On se mi válí už docela dlouho v garáži, překáží mi tam, protože mi nepřirostl k srdci. Já jsem na něm začal dělat motor, nasypal jsem do něho hrozně peněz a pak jsem zjistil, že mám radši Mercedesy. No, říkal, no tak proč ne, XJS-ko se mi líbí. A kolik by tak jako koštoval ten stroj? No a Vladimír mi dal takovou nabídku, která se nedá odmítnout. Takže jsem přikývl a on začal na tom autě ještě dodělávat nějaké věci, aby se nemusel stydět, co mi prodal. A udělal třeba, dal tam nové gumy, udělal nové kliky, protože zjistil, že se zámky nezavírají, stropnici zrenovoval, spousta dalších věcí. Měsíc to zdrželi brzdy, které se z nějakého důvodu nechtěli odbrzdit po našlapání, takže nad tím musel dlouze bloumat, kde je pes zakopaný. Nakonec se mu to povedlo a já mu tímto hrozně chci poděkovat. Vladimíre, před celým světem smekám klobouček nad tvojí ochotou a laskavostí a hrozně moc ti děkuju za toto krásné auto, které jsem si včera od tebe převzal. To převzetí nebylo tak jednoduché, já jsem se těšil, že pojedu za ním do Hodonína a že z toho bude krásně video nebo několik pro vás. Nicméně začalo sněžit a Vladimírovi se hodilo, aby mi auto přivezl k domu, takže se nekonala ani předávka někde uprostřed cesty, abych mu vyšel vstříc, tak mi dokonce to auto vzhledem k tomu, že nasněžilo, přivezlo až k baráku. No teda téměř k baráku, ono to bylo asi 50 metrů od garáže. A řeknu vám, že na těch letních gumách, které tam jsou, tak jsem měl opravdu co dělat, abych tam dojel. Prdku jsem měl takhle staženou, mi lepilo. A protože mě neustále zadek mě předjížděl, takhle to chtělo jezdit, jak na tanečkách, jo. A nakonec jsme ho dali do garáže, poté co jsme ještě museli 3 minuty nastartovat. To se mu taky nelíbilo asi, že přijíždí do cizí země, do cizímu chlapovi, který se mu asi nelíbí. Každopádně chtěl jsem i z tohohle předání natočit video a prostě to nešlo. Maximálně tenhle kousek se mi povedl. Co tady máte, pane? Dobrý den. Neprodáte to? Chcete? Já bych to vzal. To je Mercedes? Ano. Jo? Jo, ale hvězda mi upadla. A druhý den sníh slezl, což jsem v životě neměl takovou radost jako včera, dneska. A takže jsem vzal Jaga na projížďku. Taky proto, abych vám jenom v krátkosti se pochlubil a sdílel s vámi tu radost, kterou z tohohle auta mám. Je to první generace, je z roku 77, takže má některé věci, které jsem na tom předchozím modelu, který jsem měl kdysi, z nějakého 87. myslím, měl, tak teď už tak tyhle ty featurey tam nejsou. Například nemá pravé zpětné zrcátko, má jiné kliky dveří, než jsem měl, je takový stroší, interiér není obložený dřevem, ale je tam jenom kůže a chrom.
A ten motor je stejně složitý teda jako, i jako v těch pozdějších generacích. Nicméně auto jede, brzdí, bliká, troubí, dokonce i klimatizace mu jede, i to topí krásně. A protože Vladimír mi na poslední chvíli ještě musel vyměnit termostat, který blbnul. No a tak mám hroznou radost, těším se jak malej kluk, Ježíšek přišel předčasně k nám. A těším se, až vám budu moci natočit další video, pořádnou prohlídku toho auta a nějaký jízdní záběry, abyste se mohli měli čím kochat, protože to vozidlo je prostě od narození nádherné. Díky za pozornost, mějte se hezky a těším se u dalšího videa s vámi. Ahoj.